Tak, a teď seriózně. Jednak na roušky a koukejte na Sirius sama. Já jdu zpátky. Of the 21st century, having bled Earth dry, mankind was on the verge of collapse. Then a startling discovery was made. Beneath the sands of the earliest known human civilization, traces of another, even more ancient, but technologically advanced civilization are uncovered. The profound scientific implications of this discovery would lead humankind to the far reaches of the universe. Everything seemed perfect, but perfect never lasts. Without warning, the Earth was attacked by a chaotic horde of marauding aliens. Within 3 years, humankind was staring into the face of its own annihilation. In desperation, the world leaders turned to their last chance, an ancient artifact called the Time Lock. They believed this relic from a long-forgotten race was a portal to a point in ancient history and their only chance for survival. If only they knew how to turn it on. Oh yeah! Dámy a pánové, zdravá vás vítám u dalšího dílu u prvního dílu ze hry Sirius Sam 3, což je prostě, já nevím, co od toho čekat. Sirius Sami znám, Sirius Sami jsem hrál, ale trojku jsem nikdy nehrál, takže já se na ní teďkon jdu vrhnout, doufám, že si připravíte něco k snědku, třeba nějaký popcorn nebo něco takového a užijete si tohle video, páč. Já doufám, že si ho užiju, sakra, teď jsem si do bradavky utřel med. To není příjemný. No. Já teda? Nám samozřejmě, není to, bohužel s češtinou, máme tady jenom anglické titulky, musíte si s tím vystačit. Doufám, že dáte like, odběr, pokud jste nový a třeba mě někam zazdělíte, můžete mi moc pomoct. Dáme si samozřejmě hnedka první a dáme si to. Přemýšlím, jestli to mám dávat na seriózní, protože jako všechny sami jsem tady v Let's Play hrál na seriózní obtížnost. Ale všechny jsem předtím už hrál, tohle co jsem nehrál, takže nevím. První průchod si dám na hard. Jo, zase to nebudeme přehánět, přece jenom musí ten Let's Play taky trošičku odsejpat, nechci být staknutej o hodinu na jednom nějakým místě. Tak jsem teda fakt zvědavej, jaký to bude. A bylo jasno, tohle je prequel k Sirius Samovi First a Second Encounteru, protože tady jsme vlastně, ačkoliv jsme sice v budoucnosti, ale jednička začíná tím, že se vrátíme do minulosti, do Egypta starověkého samozřejmě. Teďkon jsme někdy v 2017, něco takového možná, kdy začala invaze. Approaching hot zone perimeter, switch to surface scanning. Surface scanning on. Activity nominal. What? No hospitality today? We have contact. 2 o'clock. Closing in. Sit tight. We got company. Jesus Christ! I can't believe I'm out in the shit on my birthday. I'm supposed to be doing blow off a stripper's ass right now. Man, I hope you got me a good present, Stone. All right, Alpha. Listen up. Bravo team was protecting a scientist in one of the old museums in Cairo, but HQ lost contact around 0900 hours. Mensa wants to fry the Earth, and we're protecting a museum? This guy thinks he can figure out how to power up the time lock. Bullshit. Research don't kill aliens. Big guns do. Whatever. Time machine or no, Bravo's out there alone. We get in there, we recon Bravo, we go home. If everything goes tits up, the professor is our top priority. Are we clear? Clear as gnar shit. Rodriguez? Warning. We've got incoming. Take evasive action. Breaking right, hold on.
To je tím, že jsi nebyl připoutaný, Same. Ty blbe. Fakt, kdyby ses připoutal, tak se ti tohle nestalo. Naše mise teda byla chránit nějaký muzeum. Ale to se nám úplně nepovedlo. No. Plány se mění. Let's hope they can read a map. Já myslím, že to jim nepomůže. No. Padaj, furt padaj. My jsme dopadli teda, to je takhle jako... No, jsem. První misi nebudu lhát, první misi znám, první misi jsem totiž viděl u Pedra. Tak pojď ty macku, tak pojď. Jebírvím oko. Jebírvím oko. Jsem tady bude zase láškovat samozřejmě, protože prostě ne. A tady, a tamhle je takový světýlka, tam když hodím oko. Jo, tak mi to hodí brokovnici. Na tohle sto jsem přišel. Ty svině! Au! Hajzle, já jsem se tě tak lek. Nejde to ještě někam tady hodit, že by tady bylo takovýhle světýlko třeba? Asi spíš ne, už to tak klidil. Na tohle sto jsem přišel úplně sám. To jsem zkoušel, jestli mi běží dobře nahrávání a tak. A najednou jsem zjistil, že když tam hodím to oko, tak mi sem vyjde to brokovnice. Jen tak jako jsem ho vzal a zahodil a najednou bum a měl jsem broku, tak super, ne? Teď dostaneme kladivo pořádný, pořádnou brtu. Někdo nám volá. I ended up a few blocks away. I'm gonna rendezvous Alpha now. Stone, how many times do I have to tell you to wear your seatbelt? Eat me, Rodriguez. What's your 20? We're in front of the museum. You know, where we're supposed to be. Where the hell are you? Stay put. I'm on my way. Roger that. Takže hoši už jsou u muzea. Dostali jsme trochu zjebáno, no, stává se. Rodriguez, já si nevím, jestli to nějaký náš šéf? Nějak nevím úplně v jakým jako profesním rozpoložení jsme. Jestli já jsem šéf, on je šéf, ale spíš on vypadá, že je šéf. My jsme tady takový prostě frajer. Protože prostě Sirius sam je frajer, no. Máme tady takový hustý zrcadlo, který funguje. Vypadáme fakt jako drsně. Tahle mise se jmenuje Léto v Káhyře, protože no, jsme v létě a jsme v Káhyře, takže tak jak by se to měl jmenovat. Kurva, kudy se odsaď jde? Já to tady nechci, já to jako chci všechno prolejzat, protože tuším, že tady všude budou nějaký secrety. Konec konců to Sirius sám, ale nechci to tady procházet zase úplně jako všechno, protože to bude zabírat hrozně času. Mám 10 nábojů do brokovnice, přemýšlím, jestli se to tady mám víc šetřit. A nebo to můžu plácat tak jako v ostatních samech, protože tam bylo nábojů dost. A to budu plácat, když tak vemu palici. A vyřeším to s ním. Nazar ty svině. Je mrtvej na dvě. To jsou nějaký noudoví potomci těch jednovokých, co nás běhali předtím. Tady vím, tady je něco zeleného. Ale já nevím, jak to sundat. Teda modrýho. A nevím, co to je, a nevím, jak to sundat. Zkoušel jsem to tam různě dostat. Ale k tomu jsem se prostě nedostal, takže nevím. Ty velká svině. Přesně, na co čumíš? Ty jsou živutky, taky malinký jenom. Mám dávaj po jednom. Fakt zajímalo by mě, jak se to mám dostat. Možná když tam hodím to oko. Já jsem hledanej? Oni mě tady mají jak hledanýho. A ty nápisy? Taky dementi neumí se naučit anglicky. Já jsem mu ruku, zkusím mu vyrvat oko. Au, dej sem oko. Hodnej. Tak, ne! Jak když začnu běhat s okem, tak mu vypadne. Sami ty jsi debil. Neumíš držet oko v běhu? Tak pojď ty velká svině. Dobrý, že když mu vyrvete to oko, tak on umře. Nevím, jestli to má nějaký mozek nebo něco. Ne, mám nějaký achievement rovnou. Dnes jich jsem přečísal jaký. Tak, zkus mi dát tuhle věc. Tak takhle to prej fungovat nebude. No tak co se dá dělat, asi tu věc nikdy nezískám. Pokračujem dál, už tady na náš běží další sviňák. Oh, toho jsem se ani nevšiml. Pojď. A na tebe. Vemu perlíka, oh. Jak jsem ho krásně rozjebal. Nádhera, to je požitek úplně. Ty první díl se to bude jen tak jako rozjíčet, předpokládám, nečekám nic
Obřího, jak se, on se připraví automaticky normálně, když se tady objeví ti parchanti. To je dobrý. Mini secret, tady to má ještě rozdělený, že mini secret a třeba mega secret někde bude. Čutky beru. A jejich tady jako, víte, on se sám prostě, jak ho vidí, tak se sám připraví. Frajer. Tak to je frajer. Stone, come in, where are you? Rodriguez, I told you, I'll be there in a minute. It's Jones. Rodriguez took... Oh, Jesus Christ! Oh, shit! Tak si se bojím, že Rodriguez, tak si už není. Ale měli bychom si pospíšit, protože... mají tam docela trable. Jo! Yeah. Protože to je... Aha, já tam vyskočil. Haha. Yeah. Můžeš ještě vejš. Op. Ne, tam se nedá dostat. Takhle to tady zbytečně, nebo... Oh! Já jsem našel klasický ty jeho tenisky, co nosil. Hustý, pěkný. Je, yeah, tebe znám, pojď sem, kámo. Ty jsi zajímavý, chcipni. Pěkný. Nějak moc se tady jako nevyznám. Blbě se tady orientuje, takový prostě... Prostě Káhira, no. Africký město, co na to říct. A ještě navíc takový postapokalyptický, no spíš apokalyptický, protože zrovna apokalypsa je. Takže takový jak v kotku třeba v Modern Warfarech. Co to slyším? Co to je? No do prdele. O! Oh! Ty kurvo, to mělo být jako po mně. Oni prostě přijeli, sejmuli panelák a odjeli. Proč ne, že jo? Mzáci debilní. Ale konečně větší než jenom obyčejný ty hýly. Byly desítkový. Kde seš? Nazar. Hej, kde ses tady vzal? Vy se tady jako jen tak spawnujete. Okej. Okay. To kladivo je ale dobrý. To mi líbí. Jde sem vy svině. Těch měl se rozjebu kladivem. Jo. Tamhle vidím životy. Jsou to životy? Helma. Ho! Oh! Dobrý. Budu sbírat helmy jak v tom. Jak ve Wolfíkom je to ústí, jak se docela ty hry takhle prolínají. Okej, okay, hej, tady to je Ramirez, nebo? Mr. Smith, Mr. Wesson, glad you could make it. Asi nějaká další reference, nevím, nechápu. Tak, samíku. Koho pak to tady čerti nesou? Kamikaze! Jo, a vás tady je hoši, vás tady je jak nasráno. Tak pojďte všichni. A super, do vás nevím, jestli mám úplně cenu. Střílet z tohohle z toho. Protože nás vždycky musím aplikovat celý zásobník, ale má to nekonečnou nábojů, tohle malá pistolka. Což je super, ale úplně nádherně se to střílí. To má úplně, Cítíte každý jeden výstřel. Úplně nádherný. Super, leknu, jak tady začnu zase zvát. Neulákejte! Na vás vemu perlíka. Už i na vás beru perlíka. Jeden, druhý. Ještě někde? Jasně za mnou, samozřejmě, krása. A to vemu takhle bokem, jo. Ne, počkat, tebe nemůžu vzít. Nazar, kámo. To je dobrý takhle tím bokem brát. Tohle co je? Nechtěl jsem to, jak jsem. Chtěl tohle. Hele, Helmut. Teď kámoš, chytni, kde se? Chytni, bouchni. Beru hýly. Taká dodávka. O, přes kopeček. Bum. Put a sock in it. Byla reference na to. Na prvního sama, jak on tam řekne, aaaah, yourself. O, ta hudbička. Jo. To je svaz pro mé uši, když tohle se hraju. Ještě když tady bouchají ty bezlej kamikaze. Nádhera. Je to taky nezvyklý, že tady můžu mířit se zbraní. Protože prostě to normálně můžete jenom ze sněpou samou.
S rukou měřit nejde, ale s tím musím, jo. To za pištolku. Ale teda, ach, nádherná. To je vůbec za zbraň, nevím. To je Desert Eagle, ne? Mám taky pocit. Vypadá to jako Desert Eagle, to je určitě Desert Eagle. Už jenom tím, jaký to dělá pecky, tak to je asi on. Jdeme dál. Co tady máme? Je to něco zajímavého? Asi ne. Oh! I've got a visual on the chopper. What's Alpha's status? I lost contact. In pieces. God damn it! Any survivors? Negative. It's too hot out here to hang around. I'm heading inside to find Professor Stein. Copy that. Watch your six. That place is probably full of aliens. It's about to be full of dead aliens. Oh, kurva, že vás tady je, hoši. Že vás tady je, pojďte všichni vás pokřili, mám pištolku. Takže by to nemusel být problém pro mě. To je pěkný, že na dvě rány. Takhle po nich. Pojďte pocípat všetky. A je to taky, jsou taky velký, když se na ně podíváte. Je to tady takový, taky zajímavý. Už je to rozhodně mnohem líp, než původně samové, vypadá to prostě asi hezky. Tak jako trochu víc realistic shades, a zároveň to prostě furt ten samý dobrý sam. Kde seš? Pit. To míření, ale to míření se mi líbí. A ta střelba, oh! To si úplně užíváte. To je nějak v Mafii trojce. To je prostě fakt jako máte... Ta zbraň vypadá jako kdyby fakt byla těžká. A úplně se ucukala, když si to střílí. Kde? Ohohoho! Ještě, že ho můžu takhle stopnout. Jediná výhoda. Je další. Ne. Au. Máš nějakou zářivou krev, ale... Ten se přiblížil moc. Toho jsem nechal, ať se moc přiblíží. No. Čau, nezář jsem ti akorát běžel naproti. Myslím, že to byl dobrý nápad. Ale udělal jsem to. Takže to mě ty sakrev už. O to na mě jako bude na věky věku. Je to nějaká pozdraní ulička, to by něco mohlo být. Armor. A tajnej. Tady taky něco je. Náboj do brokády. Tohle se vypadá, že bude to muzeum před náma. Takže tam jdeme a... Nevím, jestli je někdo od nás teda ještě živej. No jsou fakt všichni mrtví. No tak to uvidím. Ojojoj. Na vás, perlíka. Pěkně postupně. Tebe. I tebe, to víš jo. A tak když už jste tady, takhle můj vás. Jeden. Hej, to jsem tě myslnul. Tebe taky. Ještě jsem mě stínul trefit, ale tak co. A jdeme do muzea. Tady odsud už to neznám. Hele, tady jsou nějaký nápisy, ale bohužel... Je, hele. Vůbec netuším, co to znamená, ale okej. Okay. Dokázal jsem si předložit hieroglyfy. To je důležitý. Oh, ta mapa. Já musím najít profesora Steina, nebo Steina, nebo jak se to čte. A toho mám... To mám odvíst někam, nebo nevím, co s ním. Ale každopádně hledáme profesora Steina. Já budu říkat Stein asi. To je jak Einstein. To jsem to tam sebral, ani nevím, co to bylo. To je další nějaký tělo někoho. Nějakého mýho kámoše možná. Nebo jenom prostě nějakého random vojáka. Co já vím. Co to je? Hej ty! Clears! To je Clears! Ty šmeje. Cípni! That one's for Jones, Bones. Oj. Zkusím, jak na ně bude učený kladivo. Au. To nebyl úplně... Aj, vy svině. Jste nějaký... Zhnědlý. Jsem vás ani nepoznal. To co umíš? Tak to je dobrý jak svině. Takový kolotoč to je rozjebu úplně všechno. Může jít tudy? Musím jít tudy. Time to do a little research. První mise je za náma.
OK, takže to je všechno z dnešního videa, já jsem moc rád, že jste se dívali, dali jsme tady první misi. V dalším díle budeme v podzemí proti šíleným, hnusným, odporným pavoukům. Takže doufám, že se budete těšit, zatím se mějte a zdar.